zvukaří moc. Takže tu je to bude začínat. Tak to začíná 2 minutou. Co? Dobře, 2x40 sekund, minuta je za finále. Boss, žijeme! OK, tak to pust! Tak to pust! Dáme si freestyle, on to pustil! Yeah, tohle to pomůžu, bych jsem řekl, že je to vyželeno. Podívej se na něj, vypadá jako papíro a dneska tu tady se kama tady koleno. Já můžu tě tady slovit, všichni křičej žatec, velmi to slaví, že bych to takovou takovýhle vůbec. A ty mi všichni křičeli, že pojede z toho a věděl bych, že mě porazí backwards, bitch, no! Yeah, Jenom poprosím, nehraje nám tady odposlech, takže nic neslyším. Odposlech Slučijovi. Leze to jak z prdele. Odposlech Kuvíče nehraje. Odposlech Kuvíče nehraje. OK. Dáme si freestyle, boss! Je to někdo sám! Myslím, že to sám! Ty jsi to nepoměl myslíš, že nám chápeš ty škody, velej strašný, kolik máš pohárů komaty. Já, nemáš tam ani jeden, ale to nesvědčí o tom, že ty že nejdeme. Jsi s tím nevěděl, sám a proto dnes nás říkám, vyhrávám. Já děkuju za to, že se to tak stavilo, ale to stále stojí za hovno. Ty to víš, ty to ty lidi, a víš to, co ty znám. Myslíš si, že si pár, že si repuješ někde v žadci, možná zábereš mluvou obstrukci, interrupci ty si přešel, ty jsi důkaz. Ty jsi jenom tady horší důkaz toho, že občanku může získat každý kokol. Prosím tě, na freestyle už nikdy nechoď. Tady má dávat s tím metálem, ne, tady to nemá cenu, na tvoji klipky muziku ti přesvedu, je to na vodách, má hustý klipy, jeďte nosíš, potratí stejný slipy, a tam jsou ty klipy, ty si máš kůča, jak ti někam nechal zakonzela výžak, je to tak, máš tady žlutou půl, chápeš bojí statů, ty kobyláti za stopu, a to je ono, ty dáváš hovno, ty, jak ti říkám, spásy a spásy do písmu. Jako žatec. Já to jenom dořeknu. Žatec tady má určitě spousta fanoušků. To je slyšet celou dobu. Ale do dalšího kola postupuje McMahon.
poprvé tady. Hodně dobrý, ale prostě McMahon je o trošku lepší. To je jako... Chápu, McMahon není z vašeho města, já tomu rozumím. Já to chápu. OK, takže ty se určitě na to nevyser, a makej dál jako. Dál postupuje McMahon.